Putin varuje Bidena před špehováním Ruska pomocí dronu, tak zní tento titulek. Rusko označuje havárii dronu za důkaz americké špionáže. Vzdorný Biden varuje Moskvu. Říká si, že poletí kamkoliv. První přímý střet mezi USA a Ruskem uprostřed ukrajinské války. Ruská administrativa Vladimíra Putina se obořila na USA kvůli střetu s dronem. Ruský ministr obrany Sergej Šojgu prohlásil, že Washington zvýšil špehování Moskvy, což vedlo k incidentu s dronem nad Černým mořem. Byl to první podobný incident mezi Moskvou a Washingtonem. Od doby, kdy Vladimír Putin v únoru 2022 vyslal vojáky na Ukrajinu. Rusko obvinilo USA ze špionáže. K incidentu s dronem vedla zvýšená zpravodajská činnost proti zájmům Ruské federace a nedodržování omezeného letového ujednání, které Moskva vyhlásila kvůli své kampani na Ukrajině. Lety amerických strategických bezpilotních letounů na pobřeží Krymu mají provokativní charakter, což vytváří předpoklady pro eskalaci situace v černomořské zóně. Rusko nemá zájem na takovém vývoji událostí, ale bude přiměřeně reagovat na jakékoliv budoucí americké provokace, říká ministr obrany Sergej Šojgu. USA však varování Rusů ignorovali a místo toho vydali vlastní varování. Washington uvedl, že bude pokračovat v letech všude tam, kde to mezinárodní právo umožňuje. Lloyd Austin, ministr obrany USA, říká, jak jsem opakovaně řekl, je důležité, aby velmoci byly vzorem transparentnosti a komunikaci. Ve Spojených státech bude i nadále létat a operovat tam, kde to mezinárodní právo dovolí. A Rusko je povinno fungovat jak vojenská letadla bezpečným a profesionálním způsobem. Válka slov přišla poté, co spolu oba ministři obrany hovořili po telefonu. Z 14. března obvinili USA Rusko z toho, že srážkou s ruským bojovým letounem Su-27 donutili nad Černým mořem sestřelit nebo sundat jeden ze svých bezpilotních letounů Reaper. Rusko však popírá, že by dron úmyslně sestřelilo nebo dostalo dolů. Ať už záměrně nebo ne, střet vedl ke zvýšení napětí mezi Ruskem a USA. Milí přátelé, pod tímto videem v popisku v prvním řádku je odkaz, bezpečný odkaz. Uvnitř tohoto odkazu, když na něj kliknete, tak mě následně můžete pozvat na kávu a touto malou drobností alespoň trochu ocenit mou práci. Děkuji vám.